krásná, samozřejmě krásná Lucie Sichrová, jsem chtěl říct. Jít hodně vysoko. Starton číslo 105, Lubomír a Lucie Sichrovi. Продолжение следует...
Sichra, Lucie Sichrová. Druhé místo. Nádherné rychlé auto. Kdo jste byl na okruhu nebo i jinde, tak jste slyšeli ty krásné zvuky, které ta integrála vždycky dělala i v dobách, kdy požívala ještě slávu, co by soudobé auto. Ty vypadal, že určitě odpovíš na všechno. Zajímavé inteligentně. Smíšek, odpoví na všechno, někdy až moc, jo? Jak se ti to líbilo? Mně se to líbilo moc, protože to je jediný závod letos, který jsme spolu jeli a hrozně jsme se učili. Byl dobrý, nepotřeboval trošku přitlačit na pilu? No občas jo, ale až spolu pojedeme víckrát za rok, tak já si to dovolím trošičku v tom autě ho podržet. A na rampě ho skritizovat. Tak. A měli jsme tady třetí posádku v pořadí, druhou posádku v pořadí a to se tady to vypadá, že to nám vypadá.